Vodnář. Člověk narozený v tomto znamení je na pohled velice pohledný, mívá jemnou pleť a mladiství výraz. Říká se, že oči o člověku prozradí mnoho. U vodnáře je to ovšem napováženou. Jeho oči nám neřeknou nic a přitom všechno dohromady. Z pohledu vyčteme srdečnost, příjemnost, tajemno a ve vážných situacích i prázdno. Láska. Vodnář přitahuje své protějšky báječným zezřením a ducha plností. V lásce se chová zpočátku zdrženlivěji, neradává najevo city. Vyznačuje se sebeovládáním, hrdostí a svobodomyslností. Raději dává přednost přátelství než pevnému partnerskému vztahu. Dokáže se zamilovávat často, ale nepřestává hledat stále dokonalejší lásku. V manželství bývá věrný a oddaný, do manželství vstupuje po dlouhém váhání a většinou v něm strvává celý život. Kdo touží po záplavě proklamovaných citů a romantické vášnivé lásce, ten by se měl vodnářům raději vyhýbat. Vlastnosti. Vodnář je hrdý, dokáže se sebeovládat a je věrný. Vodnář většinou nežije přítomností, ale budoucností. Je chápavý a snaží se ovládat své nálady. Vodnáři velice rádi cestují a svoje ideály by nejraději zrealizovali okamžitě. Často se vodnář pokouší dělat několik věcí najednou, aby všechno stihnul. Vodnáři chybí trpělivost. Spojení. Nejrespektovanější je spojení vodnář a blíženec nebo vodnář a váha. Nejhorší partnerské spojení je vodnář a vodnář. Většinou se v milostném vztahu velice rychle vybouří a nakonec se z nich stanou jenom přátelé. Vodnáře velmi přitahuje a vzrušuje beran, lev a střelec. Z takového spojení vzniká kvalitní vztah, ale hodně záleží na vzájemné toleranci. Vodnář a kozoroh se také přitahují, ale jejich vztah postrádá vstřícnost, proto se většinou manželství rozpadne. Z vodních znamení je nejpřitažlivější a nejmilejší spojení s rakem. Většinou mezi nimi zavládne duševní harmonie, protože mají mnoho společných zájmů. Spojení ryba vodnář je hodně komplikované. Vodnář se rybě jeví jako někdo, kdo je spíš zahleděný do sebe a ryba potřebuje pravý opak. Více jim prospívá pouze přátelský vztah. Ryby. Většinou se tato osoba chová velmi nenápadně, jako by se držela stranou od veškerého dění. Ženy jsou obdařeny jemnými způsoby a až smyslným vnímáním. Nejdřív vás na nich zaujme jejich nerealistický pohled. Je tak zasněný, zvláštní a velmi podmanivý. Jak ženy, tak muži bývají ve společnosti velmi šarmantní, přátelští a nechybí jim přiměřený humor. Navazují snadno přátelství a většinou se dokáží udržet díky vstřícné povaze a umění naslouchat. Láska. Ryba je zrozená pro lásku, je něžná, romantická i vášnivá. Citlivá ryba si dá velmi snadno svést a naváže známost s kýmkoliv a kdekoliv. Na svoji upřímnost a otevřené srdce často doplácí. V zamilovanosti staví vždy emoce nad rozum. U partnera vnímá více ty lepší stránky, ty špatné prostě nebere na vědomí. Když ryba miluje, tak celým svým srdcem. Často v lásce přináší oběti nebo bolestně trpí. Bývá velmi závislá na lidech, které miluje. Svou lásku neustále prověřuje, potřebuje důkaz věrnosti, aby rozptýlila své obavy. Na druhou stranu, ryba dokáže svého partnera zraňovat svou proměnlivostí a bohužel i někdy bezohledností. Zamilované ryby dokáží mnohdy odpouštět a mají největší podíl na tom, že jejich vztahy vydrží. Spojení. Nejvíce si rozumí s rakem, štírem a jinou rybou. Mají totiž stejný pohled na život a shodné zájmy. Jejich partnerství udržuje vzájemná vnímavost, touha po klidu a vyrovnaném způsobu života. Bík a pana rybu přitahují, neboť právě s nimi nacházejí společnou řeč a když k sobě chovají úctu a jsou schopni tolerantního chování, může jim partnerství vydržet až na věky. Složitější bývá spojení se svéhlavým kozorohem, protože tomu musí neustále ustupovat, aby byl klid a tím značně trpí. Beran, lev a střelec okouzlují rybu svým šarmem a osobitým způsobem projevu. Často se do sebe silně zamilují, ale mnohdy si hned záhy nerozumí. Každý prosazuje své zájmy a většinou jejich partnerství končí rozchodem. Blíženci, váhy a vodnář dokáží zpočátku na rybu udělat ten nejkouzelnější dojem, ale málo kdy jim nadšení vydrží. Beran. Z celkového vzhledu berana vyzařuje vnitřní síla, spontánní energie a pocit sebedůvěry. Pohyby má rychlé, řeč je většinou hlasitá, sebejistá a vtipná. Stojí v čele každé společnosti, je u všeho, kde se něco děje. Chování vyjadřuje činorodost, zdatnost, svéhlavost a silné ego. Láska. Beran je velmi aktivní sexuální znamení. Je velkým dobyvatelem, ale ani ve víru vášně nezapomíná na sebe. K milujícímu partnerovi se chová velmi něžně, láskyplně, pozorně i žárlivě. Ochraňuje lásku přede všemi a mocně je vlastní. Sám je snadno zranitelný, nesmírně citlivý, ale navenek slabost neprojeví. Miluje šíleně, celou svojí bytostí, srdcem i duší. Přiměřeně žárlí. Spojení. Beran se velice dobře rozumí s jiným beranem, levem a se střelcem. Stejná energie, podobné plány, obdiv, láska, žárlivost, veselost. Drobné útržky se srovnají v intimnostech. Berana přitahují blíženci a vodnáři, ale žít s nimi už je složitější.
S váhami si rozumí až v pozdějším věku. Mládí jsou to protikladné povahy, většinou jsou stále v sobě. Když se však potkají dva s podobnými ascendenty, se stejnými plány a energií, tak zvítězí. Berance cítí se zemskými znameními jako zvíře chycené do pasti, když ho provokuje svou poctivostí a obdivuhodným klidem. Pana Berana sice okouzlí svou jemností, čistotou, ale v zápětí ho odradí svou kritičností, nervozitou a nadměrnou pořádkomilovností. Beran s kozorohem se sotva snesou, pohodový život, o kterém kozoroh sní, mu Beran nezajistí. Berana vždy okouzlí rak, štír a ryba, ale dlouhotrvajícím společenství málo kdy vydrží, oheň a voda se zkrátka přímo nesnáší. Bík. Charakter, pýcha, stálost, konzervativnost, smysl pro hmotné záležitosti, láska k umění. Tak jako bík, i vy se nepohnete z místa, dokud vám za to něco nestojí. Bík bývá spolehlivý a klidný a pomalu se rozhoduje, také je velmi tvrdohlavý. Z bíka vyzeruje laskavost a přátelství. Láska. Je považován za jedno z nejsmyslnějších milenců a milenek zvěrokruhu. Planeta Venuše mu napomáhá v mistrné svádivosti, milostném tokání, dlouhých předehrách a vřelém obětí. Když miluje, tak velmi silně, sobecky a majetnicky. Od partnera vyžaduje věrnost, nevěru neuznává a nerad ji odpouští. Svůj protějšek pro život si dlouho vybírá, hledá především porozumění a harmonii. Nepatří ke komplikovaným znamením. Co řekne, to si také myslí. Spojení. Nejvíce si rozumí s panou a jiným bíkem. Spojuje zájem o domov, o rodinu, mají podobné plány. Kozoroh mu dokáže často lézt na nervy. Beran, lev a střelec ho doslova rozčilují, zpočátku se přitahují, v budoucnu se ale špatně doplňují, většinou žádají luxus, zatímco bíkovi stačí jednoduchost. Ryba bíka nenechává v klidu, ale za času unaví svou přílišnou útlocitností. Spojení se štírem je katastrofa, oba chtějí vládnout a to nelze. Vyvine se to v život plný bojů a nepochopení. Pozor na váhy, ačkoliv je s bíkem spojuje společná planeta Venuše, přesto dochází k nedorozuměním a sporům. Spojení marnotratných váh s konzervativním bíkem je velmi složité, pohromadě ji udrží snad jedině sex. Blíženci. Člověk narozený v tomto znamení je v neustálém spěchu. Celkový neklid a dechtivost po nových zážitcích vyzařuje z celé jeho osobnosti. Rychlá úsečná řeč a netrpělivost naslouchat patří k jeho charakteristice. Těkavý pohled očí zaznamenává všechno, má výbornou fotografickou paměť a úžasný pozorovací talent. Láska. Přirozený půvab a vlídnost mu umožňuje snadný kontakt s lidmi. Dokáže flirtovat bez zábran, okouzlí vás šarmem, neotřelým vtipem i sexuální fantazií. Z vdevek a ženění má blíženec doslova hrůzu. Řídí se více rozumem než city. Když se zamiluje, tak totálně, vznáší se vysoko. Pády pak bývají ošklivé, blížence to však neodradí, znovu se snaží, vznáší se a zase padá k zemi. Ke svému životu potřebuje mnoho volnosti. Spojení. Váha, vodnář a jiný blíženec, to je pro blížence velmi dobré spojení. Mají mnoho společného, myšlení, názory, záliby i hobby. Nic pro ně není překážkou, když mají jeden druhého. Se střelcem to bývá často až na hranici únosnosti. Společný svazek bývá velmi riskantní, protože nedokáží hovořit stejnou řečí. Pana a blížence. Blížence pana nadchne, ale za čas se stává soužití vězením ve zlaté kleci. Problém soužití bývá s rybou. S emocemi to příliš přehání, což blíženci neimponuje. Jakoby každý hovořil jinou řečí. Bík a kozoroh blížence příliš svazují. Stabilita, řád a jistota je sice fajn, ale chybí romantika. Rak. Člověk narozený v tomto znamení je na nejvýš emocionální. Díky jeho náladám se vám málo kdy podaří vystihnout, jak nejlépe se k němu v daném okamžiku zachovat. S pocitem vyrovnanosti bojuje rak celý život. A i kdyby se někdy hrál na siláka, dřímá v něm stále malá a rozechvělá dušička dítěte. Ve společnosti druhých se snaží chovat ostražitě, je neustále ve střehu před možným nebezpečím. Jinak je milý, přátelský a není lakomý. Na domov a svoji rodinu nikdy nezapomíná a považuje je za bezpečné útočiště. Láska. Rak miluje harmonii, pohodu, něžné doteky a jemnost. Má rád lidi a zvířata. Rak má značnou potřebu něžnosti a porozumění. Tam také u raka láska začíná a bohužel i většinou končívá. Musí totiž hluboce cítit, že je milován, aby mohl horoucně a s velikou oddaností milovat svého partnera. Patrně vás bude v lásce i zkoušet. Obstojíte-li, udělá pro vás všechno a zahrne vás nejen vřelou náklonností a přízní, ale také dary. Spojení. Rak si nejvíce rozumí se štírem, rybou a jiným rakem. Mají stejné tužby, sny, plány. Dokáží být romantičtí, spořiví a náladoví. V krizi by uměli podržet jeden druhého. Neústupná povaha, popřípadně celá bytost kozoroha, by mohla senzitivnímu rakovi způsobit poruchy duševního zdraví. Jen silní jedinci mohou společně žít. Lvi a střelci dokáží raka rozvášnit, velmi se přitahují, i když mají zcela odlišný temperament. Společně mohou žít, pokud dodržují stejná pravidla.
Něžný a citlivý rak nedokáže dlouho čelit útokům všude přítomného a věčně naštvaného berana. Začas moc smutný a raději to vzdá. Rak a váha. Dvě jednocitné povahy, váhavost a občasný sklon k hádkám a hysterii je mohou přivést až k rozchodu a odmilování. Lev. Lev působí na první pohled hrdě a sebejistě až vznešeně. Je nápaditý, snaží se budit pozornost vzezřením, oblečením a elegancí. Většinou hovoří rozvážně, snaží se chovat i pohybovat klidně. Málo kdy spěchá a většinou chodí pozdě. Z dochvilností zápolí celý život, i když by to měla být jeho královská výsada. Přátelským a nenuceným chováním si okamžitě každého získá. Sám si však přátelé důkladně vybírá. Láska. Lev je něžné i vášnivé znamení s notnou dávkou sex appealu. Lásku si vychutnává dlouze a po troškách. Přeje si, aby láska byla trvalá. Stále ho magicky přitahovala a nikdy nezraňovala. Je schopen se pro svoji lásku zničit, obětovat, ale jen do jisté míry. Dokud zkrátka cítí, že stále miluje, je něžný, velkorysý, romantický, ale také žárlivý. Spojení. S beranem, jiným lvem a střelcem si lev rozumí. Stejná energie, nápaditost, vyhledávání společných akcí, vášnivá láska a skvělé plány. To všechno je spojuje. Celý život dokáže prožít s blížencem a váhou, ovšem nesmí chybět důvěra a úcta. S býkem ho spojuje stejná pohodlnost a požitkářství a to může vyhovovat. Pozor na štíra. Toto spojení skýtá nebezpečí. Se štírem se opravdu klidu lev nedočká, za to neustálých sporů a hysterických projevů jistě. Ornář se částečně projevuje přemýšlivostí a analyzováním, což prudkého lva dokáže rozčílit. Pana. Osoba narozená v tomto znamení nepatří k těm, kteří na sebe upoutávají pozornost. Paní rozhodně nic neunikne, má osobitý půvab, šarm, umí být kousavá i rostomilá a hlavně nepřeje si být k nikomu zavázána, ani na nikom závislá. Potrpí si na dochvilnost, příjemný slušný zemějšek a na solidní úroveň v konverzaci i na útulnost prostředí. Pana dokáže naslouchat jako málo které znamení, ale musí cítit z projevu upřímnost a snahu se někam dostat. Láska. Říká se, že partner přesně podle jejich představ se snad ani nenarodil. Pana vždy touží po čistém a ryzím vztahu, po upřímnosti a hlubokých citech. Je přecitlivělá a obává se kritiky. Ve svém výběru partnera je opatrná, ale náročná. Přitahují zajímavé osobnosti. Nejprve zahoří silnou láskou, později se utvrdí v tom, že se zmýlila a přestože jí to může vyrvat srdce z hrudi, takový vztah ukončí. Přeje si být sama sebou, vážit si sama sebe, nechce být nikým ovládána, takže se nedokáže lásce přizpůsobit. V lásce panen hledejte spíše kvalitu než kvantitu, bývají věrnými a spolehlivými partnery. Spojení. Nejlepší spojení bývá pana a býk, převážně domácky laděné povahy, záliba v rodině, pracovitost, společné plány, šetrnost, vše přináší domů, žádné přílišné přátelení s druhými. Berena a lva obdivuje, rozhodně se s nimi nenudí, může s nimi žít, ale ne vždy se s nimi cítí šťastná. Střelec ji přitahuje a provokuje zároveň, většinou to bývá složité spojení plné nepochopení, zde je třeba být velmi tolerantní. S vodnářem se pana cítí nejistá kvůli jeho nespočetným zálibám, které by jí mohly přerůstat přes hlavu. Pana a ryba. Tato dvě znamení se přitahují jako magnet a z velké lásky většinou vstupují do manželství. Bohužel jen málo které vydrží. Může to zavinit odlišný rytmus energie, ztráta porozumění. Váhy. Člověk narozený v tomto znamení na sebe příliš neupozorňuje. Zaujme však vystříbeným vkusem, elegancí, melodickým hlasem, vtipnými postřehy a nakažlivým smíchem. Říká se, že oči váhy nikdy nelžou, naopak prozrazují vnitřní citové rozpoložení. Láska. V sexuální oblasti se vyznají, bývají mistrnými milenci, rádi se mazlí a nekonečně vášnivě milují. Váhy jsou proslulé nerozhodností, nesnáší samotu, hádky a bezcilné diskutování. Mají v sobě zvláštní kouzlo, jsou citové a oplývají krásou a vášní. Skutečně hluboký cit potřebují více než fyzické tělo. Taková láska vydrží mnohem déle. Neskonale touží po partnerské harmonii, souznění duše i těla. Nesnáší komplikace, všednost, nudu, trvání na okamžitých odpovědích a jednoznačně také lidskou hloupost a omezenost. Kdo hledá partnera, jak se říká od všeho trochu, citlivého a bouřlivého, i když občas nerozhodného, pak váha je to pravé. Spojení. Váhy si především rozumí s blíženci, jinými váhami a vodnářem. Všichni rádi analyzují vše, co je obklopuje. Nechybí jim společenský duch, zlaté i zajímavé myšlenky a nápady a jsou také intelektuálně založeni. S lvem a střelcem se váhy nesmírně přitahují a vzájemně se doplňují. S beranem mládí bojují o prestiž, ale ve stáří bývají skvělými partnery. Problém je ve spojení s rakem. Většinou každý z nich jinak smýšlí, obě znamení se příliš urážejí a většinou si nerozumějí.
Spojení s kozorohem váze nesedí. Sarkastický projev a vtip je pro váhu přinejmenším tvrdým oříškem. Jen ti nejotrlejší a daleko ostřílenější mohou společně žít. Štír. Většina lidí narozených v tomto znamení je fyzicky silnými a zdatnými jedinci. V emocionálním vypětí se dokáže dokonale ovládat. Projevuje se většinou extrémně, buď jedná v naprostém klidu nebo v šíleném spěchu. Postřeh, intuice, rychláři jsou vlastnosti, které mu nechybí a prostřeh má uděláno. Všechno ho zajímá, nikde nesmí chybět a rád má hlavní slovo. Láska. O štírech se všeobecně traduje, že jsou to králové a královny sexu. Dokáží si získat partnera neuvěřitelnou přitažlivostí, magickým pohledem. Ke štěstí v lásce potřebují skutečně silné emotivní prožitky. Když milují, tak nesmírně silně, bývají žárliví, podezřívaví a nedůvěřiví. Zásadně neuznávají nevěru. Hluboce citově založený štír se snaží pro svého partnera udělat všechno na světě. V opačném případě se bouří, rozčiluje se, vymýšlí intriky a msty. Pokud ho urazíte, podvedete, nejenže si to bude dlouho pamatovat, ale až přijde jeho chvíle, tak vám to dvojnásobně a s chutí vrátí. Pokud hledáte stálost v lásce, pak jste u něho na správné adrese. Spojení. Dobře si rozumí s rakem, rybou a jiným štírem. Spojuje velká citlivost a vnímavost a navzájem dovedou akceptovat partnerovo přání. Přizpůsobivost a láska přitom hraje velkou roli. Složité a velmi nebezpečné je soužití se lvem. Tak moc po sobě touží, milují se, ale harmonického vztahu sotva kdy dosáhnou. Neustále bojují o prestiž. S býkem si jsou zpočátku vzájemně sympatičtí, ale za čas si mohou lézt na nervy. Je třeba nalézat společné kompromisy, dopřát si dostatek volnosti a společně plánovat. S váhou je velká naděje na vytvoření harmonického vztahu. Oba si však musí důvěřovat a cítit věrnost. Střelec. Střelec je temperamentní a neposedlý. Aktivita a pohyb, to je jeho život. Hovořit dokáže o všem, statečně, bojovně i dojemně. Má citlivé srdce, rád obdarovává všechny ty, které má rád. Vždy je ochoten vám pomoci. Z celé jeho osobnosti vyzařuje nesmírný elán a energie. Nedokáže vydržet v klidu jen tak sedět nebo stát a něčím se nezabývat. Láska. Střelec je v milostném vztahu romantický, vstřícný, otevřený a upřímný. Celý život věnuje hledání opravdové a čisté lásky a když ji konečně najde, na partnera se silně upne. Lásce se dokáže zcela podřídit, leda co si odepřít. Žádlivost, určitá podezřívavost a malé srážení k zemi ke střelci neodmyslitelně patří, když miluje tak silně, ohnivě a náruživě, celou svojí bytostí. Eventuální rozchod či rozvod příliš prožívá a dlouho se z něj nemůže zpamatovat. Kdo hledá tichého, klidného partnera, ten by si neměl nic začínat s ohnivým, upovídaným a společenským střelcem. Spojení. Nejvíce si rozumí se svými ohnivými druhy. Beranem, lvem a jiným střelcem. Spojuje stejná energie, nápady i plány. I když zpočátku mohou bojovat o prestiž, kdo z koho, většinou to nějak vyjde. Spojení blíženec a střelec jsou velmi komplikované, jako přátelé jsou v pohodě, jako milenci mají pocit, že je to zajímavé, jako manželé zažívají velice krušné chvíle. Střelec a bík, to je totální rozpor. Střelec by nejraději stále někde poletoval toulavé boty, zatímco bík by pořád seděl doma. Jinak si ale dobře rozumí. Tady hodně záleží na vzájemné toleranci. S kozorohem si rozumí, pokud si nešlapou na paty. V mládí bývá toto spojení složité, v pozdějším věku celkem dobré. Ryba na střelce zpočátku reaguje velmi pozitivně, ale později mu nerozumí. Je příliš přecitlivělá a není stavěná na neustále životní zvraty, které střelec připravuje. Většinou to vzdá. Kozoroh. Člověk narozený v tomto znamení je nenápadný, drží se stranou a nepřitahuje pozornost. Kozorozy v sobě ukrývají dávku jemnosti a taktu. Příjemně mluví a jsou melancholičtí. Kozoroh se snaží mít za každou cenu v hovoru navrch, ale když už se rozhovoří, je zajímavým společníkem. Láska. Kozoroh je stydlivý, zdrženlivý a ostýchavý. Skoro se bojí dát najevo své city a soucti-žádostivost. Nepatří do skupiny vášnivých milenců, výjimky se ale najdou. Nikdy nad sebou nestrácí kontrolu a svého partnera vroucně miluje. Milostné vztahu má dominantní pozici. Nechce se ale podřizovat a nechce soutěžit. Dlouho mu trvá odpustit milované osobě hrubost vůči němu nebo zradu jeho hrdosti. Váží si chytrých, slušných a hlavně skromných lidí. Kdo hledá dominantního, rozumného, chladnějšího a domácky založeného partnera, který své emoce spíše skrývá v hloubi duše, ten je u kozoroha na správné adrese. Spojení. Nejlépe si rozumí se svými zemskými druhy, s panou a býkem. Dvě zemská znamení mohou vytvořit ideální pár. Oba budují domov, milují rodinu a potrpí si na pořádek. S dalším kozorohem většinou uzavírá manželství z rozumu. Tato příbuzná znamení si také vystačí, navzájem si důvěřují, mají společné plány, snaží se o sociální vzestup. Dokáží budovat a spořit.
S ohnivými znameními, lvem a střelcem, se přitahují. Zpočátku se milují, ale později mají rozdílné názory a stále se o něčem dohadují. Kozorohovi se nejvíce dokáže přizpůsobit ryba. Ta dokáže trpělivě čekat a žít jenom pro někoho, ovšem přílišná utlocitost sněžné rybičky mu zase vadí. S beranem je spojuje obdobná energie a pracovitost, mohou prožít nezapomenutelná dobrodružství, ovšem společný život bývá nad jejich síly. Beran usiluje o dominantní postavení a kozorok zase nesnáší podřízenost a ponižování.